Velké škrty a žádné zvyšování daní. Jednání pěti koalice o úsporách ve státním rozpočtu vrcholí a ekonomický expert ODS Jan Skopeček představil svůj recept na doplnění státní kasy. Škrty by se podle něj neměly vyhnout ani školství. Méně státních zaměstnanců a konec velké části dotací. Ekonomický expert nejsilnější vládní strany tvrdí, že není potřeba zvyšovat daně. Já neříkám, že má dojít ze dne na den k poklesu zaměstnanců ve školství. Já říkám, že ten trend státu a zejména v oblasti školství je v posledních letech opravdu jako nadprůměrný. Inkluze přinesla do školství velký počet neučitelů. Vyjednávání o snížení deficitu státního rozpočtu vrcholí. Zvyšování daní je přitom stále ve hře. Jde například o zvýšení DPH u některých položek nebo daně z příjmu fyzických osob. Dominantní úkol máme na straně výdajů, protože výdaje rostly mnohem rychlejším tempem, než rostly příjmy. Tady ve sněmovně poslanec Jan Skopeček uspořádal seminář, kde svoje představy úspor prezentoval. Ministerstvo financí je o konání zmíněného semináře informováno přímo ze strany pana poslance Skopečka. Vnímáme ji jako jednu z akcí, která má poukázat na nutnost konsolidovat veřejné finance. Přiznejme si, rozpočty neuzdravíme bez bolestivých škrtů. Každá z těch stran bude muset se vzdát něčeho, co je pro ní důležité. Zatím počet zaměstnanců státní sféry roste. To znamená, že já tam zatím tyhle ty úspory nevidím. Finální podobu úspor zveřejní vláda v polovině května. Poslanci by o ní měli začít jednat v červnu. Petra Jaroměřská a Kristýna Malá, CNN, Prima News.